Jan Hadrava, nejlepší volejbalista uplynulé sezóny. Honzo, gratuluju. Co podle vás rozhodlo o tom, že jste po čtvrté za sebou nejlepším hráčem v naší republice? Tak první řadě děkuju. A co rozhodlo? No? Těžko se mi to popisuje. Samozřejmě asi to, jak jsme hráli s nároďákem na mistrovství Evropy, samozřejmě celý tým, nebo to jenom o mně, celý tým jsme hráli super, výborná atmosféra a pak, dovolím si tvrdit, vydařená sezóna v polském klubu a zároveň teda bylo to štěstí v neštěstí, kdy se vlastně Stefan Boje, francouzský vlastně univerzál, kterému jsem víceméně měl kryt záda, blbě zranil a vlastně většinu nebo zbytek sezóny už jsem pak víceméně odehrál já. Máte 4 tyhle individuální prestižní trofeje. Dá se říct, že některá je třeba cennější pro vás, nebo jsou všechny na stejné úrovni? Tak cením si všech. Nechci říct, která je nejcennější. Ta loňská trošku pro mě zaskočení. Letošní jsem za ní rád. Určitě mě to hře, že by po třeba takový nevydařený nebo horší sezóně v Itálii jsem měl možnost to odčinit, jak v nároďáku, tak pak v klubu, takže týhle ty si zase hodně budu cenit, ale asi nejcennější je ta první úplně. Jaké jsou vaše plány do blízké budoucnosti a co musíte udělat pro to, abyste to prvenství zase obhájil? No, budu muset makat, dovolím si tvrdit, doufám ještě víc než teď, dobře se připravit na sezónu. No a příští rok se pokusit vyhrát titul v polském klubu, kdy tam to prostě letos, nechci říct smolně, ale nestačili jsme na tým Zaxi a máme jim co vracet a doufám, že budeme hrát výborně celou sezónu a že nám to vyjde a že jim to oplatíme. Samozřejmě ostatní týmy se taky budou brousit zuby, ale budeme silní a doufám, že to zvládneme a oplatíme jim to. Držím palce a gratuluju. Děkuju.